Trenéři stáhli hru pouze na 3 formace jako za starých časů. Navíc se Rostislav Vlach musí obejít bez Petra Čajánka, kterého vyřadilo ze hry těsně před zápasem blíže nespecifikované zranění. Do branky Karlových Varů se poprvé od 11. října po zranění postavil Lukáš Mensator. Zlínští místo indisponovaného Čajánka posunuli do druhého útoku Tomáše Sýkoru a mužstvo čekal test fyzických schopností. Hrát na 3 útoky to se už v současnosti takřka nenosí. Karlovarští to ale na Zlín neumějí. 11 proher v řadě tobě roznemohlo i větší hvězdy než lopotící se Energii. Škoda pro ní, že Nosek trefil v 7. minutě jen konstrukci zlínské branky. Lázeňské město je pro Zlín oblíbenou hokejovou destinací. Východomoravský tým ale měla varovat jeho tristní produktivita. Proč tomu tak je, to ukázal mladý Vlach v 17. minutě. Přitom stačilo jen přihodit Mensátorův beton. 13 vteřin před první sirénou nastal zásadní okamžik zápasu. V přesilovce totiž překonal Petr Holík dezorientovanou obranu soupeře. Ta branka měla pro Zlín cenu zlata, jak se později ukázalo. Druhá třetina to byla marnost nad marnost. Už tak decimovaný Zlín ještě více ponořil do problému faulu loktem Petra Lešky, který znamenal stop pro elitního centra a 5minutovou přesilovku pro soupeře. Vary už předtím hráli 2 minuty 5 proti 3, teď 5 minut proti 4, ale darmo mluvit, šanci si nevypracovali. Z toho zápasu bolely oči, jak výstižný byl karambol domácího Matějčka s 2 soupeři. Tak to dnes hokejově havarovala obě mužstva. Varští po vyrovnání sice toužili, ale nebylo jim přáno. Když už golman Horčička ležel v brankovišti, stejně ho Petr Gřegořek trefil. Karlovy Vary nad Zlínem nevyhráli už 12 zápasů. Petr Holík dával vítězný gól v čase 19:47. Luboš Horčička ve zlínské brance se mohl radovat z první nuly v této sezóně. Lukáš Mensator při své obnovené premiéře v této sezóně podržel svůj tým 21 zákroky, ale nestačilo to. Karlovy Vary znovu prohráli se Zlínem a tohoto neoblíbeného soupeře porazili naposledy v říjnu 2008, když doma vyhráli 3-1. Vůbec jsem o tom teďka nevěděl, jsem na to ani nemyslel a problém je jen tím jiným, že jsme měli dneska asi 10 přesilovek a bohužel jsme v tom hrozný a nevytvoříme si žádné šance a z toho pramení, že ty goly nedáváme a chybí v těch přesilovkách ty goly chybí, takže v tomhle je ten problém. To ani nevím, kolikrát jsme na něma vyhráli a to já nějak nepočítám, ale jestli nám sedí a já osobně třeba, nebo my kluci se na to nedíváme, jaký je to soupeř, prostě my to bereme každého soupeře stejně. Já myslím 2 tyčky, že jsme trefili jeden David Nosek, vystrelil v první třetině a já ve třetí třetině jsem myslel 3 a on se to odrazil do tyče, ale bohužel na to se nehraje a samozřejmě musíme se nad tím zamyslet.